Albert Einstein se stal známý mezi vědci svého oboru pěti články, jež otiskl roku 1905, když mu bylo 26 let, v Annalen der Physik. Jedním z nich, článkem elektrodynamika pohyblivých těles obsahujícím zvláštní teorii relativity, dovršil práci předchůdců v oboru elektrodynamiky, Maxwella a Lorence. O několik let později se stal světoznámý svou obecnou teorií relativity, jež dala základ atomovému věku. Nikoliv v neodůvodněněho francouzský vynikající vědec Paul Langevin nazval papežem fyziky. Když se Einstein na ve 20. letech otázal jeden z berlínských časopisů, kde vznikla jeho teorie relativity, odpověděl tehdejší ředitel fyzikálního ústavu císaře Viléma v dálému lakonicky. Speciální teorie relativity vznikla v Krámské ulici 49 v Bernu. A počátky obecné teorie relativity rovněž v Bernu. Stala se mi však jasnější teprve v Praze a v Curychu. Na Češ se mi dovedl zatím ke konci v Berlíně. V tichých místnostech ústavu pro teoretickou fyziku Pražské německé univerzity ve Viničné ulici, vzpomíná jinde Einstein, jsem objevil, že z ekvivalenčního principu vyplývá odchylka světelných paprsků v blízkosti slunce v míře pozorovatelné, aniž jsem tehdy věděl, že před více než sto lety Podobný důsledek byl odvozen z Newtonovy mechaniky a z emisní teorie světla. V Praze jsem také objevil důsledek o posunu spektrálních čar k červenému konci. O pražském Einsteinově působení jako profesoru teoretické fyziky na Německé Karlové univerzitě víme už mnoho z práce doktorky Rosívalové z roku 1959 v pokrocích matematiky, fyziky a astronomie. Pražské archivy tu zachovaly mnoho pramenů, až k originálnímu jmenování a propouštěcímu dekretu, jež jsou podepsány císařem Františkem Josefem I. a signovány tehdejším ministrem kultu a pozdějším válečným ministerským předsedou Rakousko-Uherska hrabětem Styrghem. Albertovi Einsteinovi byla už také v Praze odhalena pamětní deska ve Viničné ulici číslo popisné 1597, kde byl jeho ústav pro teoretiku a fyziku byl jmenován císařským rozhodnutím z 6. ledna 1911. Málo kdo však ví, že se o něho ucházela Pražská univerzita už o rok dříve, když byl ještě mimořádným profesorem na Curyšské univerzitě. Už v lednu 1910 rozhodl se profesorský sbor Filozofické německé fakulty k rozsáhlým změnám, jež by znamenali pokrok v úrovni pěstování teoretické fyziky a ucházel se o Einsteina. Mladému věci se však místo toho dostalo v Curychu zlepšení platu přídavkem tisíce švýcarských franků a prvnímu lákání z Prahy odolal. Druhou nabídku o rok později, jež znamenala řádnou profesuru, však přijal. V komisi, jež Einsteina navrhla do profesorského terna na první místo, byli dva žáci slavného matematika a fyzika Macha, Anton Lampa a Georg Pick a V. Rotmut, profesor fyzikální chemie. Einstein byl jmenován k 1. dubnu 1911, k začátku letního semestru. Tím se tedy stal nakrátko i rakousko-uherským občanem. Setrval v Praze do srpna 1912, kdy nastoupil znovu v Curychu jako žádný profesor teoretické fyziky na vysoké technické škole. Formality, jimiž se mladý profesor musel v Praze při nástupu na univerzitu podřídit, nebyly malé. Filip Frank Einsteinu v nástupce na Pražské katedře o tom píše ve své první Einsteinovské biografii. Einstein si museli jako každý rakouský státní zaměstnanec pořídit uniformu podobnou uniformě námořního důstojníka některého západního státu. Hlavu pokrýval trojhlavý klobouk. Kabát i kalhoty měly široké zlaté lampasy. K uniformě patřil velmi teplý plášť ze silného černého sukna a kord. Tuto uniformu oblékl rakouský úředník jen při úředním nástupu, když skládal přísahu nebo když se představoval císaři. Einstein složil pouze přísahu. Uniforma byla dosti drahá a po svém odchodu ji nemohl nějak použít. Proto mi ji prodal za polovinu pořizovací ceny, ale také já ji oblékl pouze jedenkrát, při přísaze. Než mi Einstein odevzdal, prohlásil jeho syn, tehdy osmiletý. Tatínku, než dáš pryč tu uniformu, musíš se se mnou v ní jednou projít po Curychu. Einstein mu to slíbil a dodal. To nevadí, na nejvíc mě budou lidi považovat za brazilského admirála. Matematik Gerhard Kovalevsky, který tehdy působil v Praze na technice a na univerzitě, zachytil ve své autobiografii z roku 1930 pomoc a pro mě na nezapomenutelný dojem, jenž naň učinila Einsteinova nástupní přednáška. Celá pražská inteligence se schromáždila a vyplnila největší sál, jež bylo lze v ústavech přírodních věd nalézt. Einstein měl zcela prostý způsob vystoupení. Tím si získal srdce všech. Obhlížel věci tohoto života z vysokého obzoru. Co se zdálo průměrnému jedinci důležité, nemělo pro něj význam. Proto pohrdal jakýmkoliv řečnickým uměním. Hovořil živě a jasně, ne však šroubovaně, ale zcela přirozeně a s osvěžujícím humorem. Einstein konal řádně přednášky pro studenty, nejprve v Klementínu, nakonec v Ústavu pro teoretickou fyziku ve Veničné číslo popisné 1594. Seminář se konal od počátku tam. Přednášel převážně o mechanice a termodynamice. Pokračoval tak obsahuje v tom, co přerušil v Curychu. Einstein v Praze pracoval velmi intenzivně, zejména na práci o zevšeobecnění teorie relativity a v promýšlení gravitační teorie jež jej zajímala od roku 1906. 10. října 1911 píše svému bývalému spolupracovníkovi Laubovi. Téměř vše, co mě napadne, musím zase zavrhnout. O tři měsíce dříve, 12. června 1911, napsal svému bývalému asistentu Hopfovi, že mu profesor Max von Laue, objevitel ohybu a interference rentgenových paprsků na atomech krystalů, poslal zásilku. Laue mi poslal fotografii rentgenového záření. Je to nejnádhernější věc, jakou jsem kdy viděl. Fotografie je ostrá, že by to člověk vzhledem k termickému pohybu sotva očekával. Einstein tehdy dospěl k domněnce, že světelný paprsek v poli tíže se musí ohnout. Dal podnět k tomu, aby astronomové přeskoušeli jeho formuly pro výpočet odchylky experimentálně exaktním pozorováním zblízka, Během slunečního zatmění na nepohybujících se hvězdách, blízkých slunečnímu okraji. Z Berlína se na tento podnět ozval profesor Erwin Freundlich. Výsledkem bylo, že krátce před vypuknutím světové války počátkem roku 1914 se vydala pod jeho vedením německá expedice do Ruska, aby se přesvědčila o správnosti Einsteinovy teze. Její členové byli však zatčeni a museli se z nepořízenou opět vrátit domů. Ještě koncem ledna 1912, tedy krátce před jmenováním řádným profesorem na Vysoké technické škole v Curychu, píše Einstein o své pražské činnosti profesoru Jindřichu Zangerovi do Curychu. Napsal jsem termodynamickou práci o podmínkách, kdy dochází k ionizaci po pohlcení záření o energii H. Tím se získává do jisté míry nezávislost na kvantové teorii. Adresa tohoto dopisu profesor soudní medicíny Jindřich Zanger byl tehdy děkanem medicínské fakulty v Curichu. Krátce předtím navštívil Einsteina v Praze a nalezl jej ve zhoršeném zdravotním stavu. O to upřímněji se nyní zasadil o jeho jmenování na Vysokou technickou školu v Curichu, zejména osobní intervencí u spolkového rady ministra Führera v Bernu. O Einsteinově pražské vědecké práci svědčí řada článků, které z Prahy poslal do Annalen der Physik. Jeden z nich uveřejnil i v časopise Physikalische Zeitschrift. Zabývali se hlavně problémy s teorie relativity. Zvláštní je, že žádný pražský archív nemá doklad o tom, kde Albert Einstein v Praze bydlel. Neexistují konsignační listiny pražské policie. Nic. Jediný údaj obsahuje kniha Karla Zeliga o Einsteinovi z roku 1960. Praha, Třebíského číslo 125. Údaj neúplný a chybný, jak ještě ukážeme. Přesto Einsteinův pobyt v Praze neprošel bez hluboké stopy v pamětech i v literatuře. Einstein přijel do Prahy se svou ženou Milevou a s dětmi Hansem Albertem, narozeným 14.5.1904 v Bernu, a Edwardem, narozeným 28.7.1910, také ještě v Bernu. Starší syn zde chodil asi do druhé třídy obecné školy. Později byl profesorem hydrauliky na Kalifornské univerzitě v Berkeley. Einsteinovo manželství s kolegyní ze studií matematičkou a první láskou, původem katolickou srbkou z Nového Sadu, už mělo své trhliny. Miléva trpící chorobou kostí a obtížně se pohybující se uzavírala vůči světu. Její příliš těžkopádná povaha a téměř patologická žádlivost stěžovala mladému, živému a společenskému věci značně život. Rozvedli se roku 1919, ale Einstein se vzorně i pak staral o ni a o oba syny. Byl to však manželský pár, který od počátku zbližovala hluboká vzájemná sympatie, podtržená i společným vědním zájmem. Miléva, i podle Einsteinových slov, nebyla průměrná žena. Běžná starost o domácností byla cizí, ale bohémskému a veselému Einsteinovi to nevadilo. Přátelé je nazývali cikánský pár. Jednou zastihl jeden z docentů Einsteina doma při práci. V ústech doutník na levici houpal syna a pravou rukou si jakýmsi tupým špačkem poznamenával na kus papíru vzorce, o nichž právě přemýšlel. Milévi Einsteinové, která se už jednou asimilovala ze sebského prostředí do Švýcar, byl tento druhý přerod zvlášť těžký. Byla to také doba vzrušených národnostních vášní, kdy v Rakousku-Uhersku probíhaly jedny z nejvášnivějších volebních bojů do Říšské rady. V ovzduší Prahy se to jistě projevovalo. 5. července 1911 píše Einstein z Prahy. Daří se nám dobře, i když tu není život tak příjemný jako ve Švýcarech. Nehledě vůbec na to, že tu jsme úplní cizinci. Neexistuje voda, kterou by bylo možno pít jinak než svařenou obyvatelstvo Němčinu většinou nezná a chová se k Němcům nepřátelsky. Také studenti jsou méně inteligentní a snaživí než ve Švýcarech. Mám tu však pěkný ústav a bohatou knihovnu. Einsteinovi se také nezamlouval šlendrián tehdejšího provozu Německé univerzity. Přesto si tu však poměrně brzo a snadno našel přátelé a společnost. Max Brod i Gerhard Kovalevsky zaznamenávají ve svých knihách vzpomínek jeho čilou účast na fantově kruhu. Einstein se ve volném čase často objevoval v salonu oduševnělé Berty Fantové, manželky lékárníka u jednorožce na staroměstském náměstí. Tam se pod vedením zetě Fantových filozofa Rugo Bergmana, pozdějšího rektora Jeruzalémské univerzity, četla a kritizovala pozdě do noci Kantova kritika čistého rozumu, Hegelova fenomenologie či Fichova nauka o vědě. Einsteina však zvlášť fascinovala logicko-empirická jemnost Humova. Do diskuzí o Kantovi zasahoval často překvapivě novými formulacemi. Ve Fantově kruhu se také hodně pěstovala hudba a tím byl ještě blížší Einsteinovi houslistovi. Tam například s Maxem Brodem hráli Mozartovu sonátu pro housle a klavír. Tam četl některé své prozaické práce tehdy ještě téměř neznámý Franz Kafka. Tam se Einstein sešel s filozofem Felixem Velčem i se svým pozdějším pražským nástupcem Filipem Frankem, tehdy docentem ve Vídni. Neutuchající touhou po poznání i vnitřní nezávislosti, s níž okamžitě odhazoval staré hypotézy, jakmile poznal, že se přežili, stal se spisovateli Maxu Brodovi v románu Tycho de Brahe modelem pro postavu svobodného učence, jenž začíná své bádání znova od prvopočátku. Je to astronom, a matematik Jan Kepler v Brodově knize Protihráč z kostnatělého a stařeckého Tycho na Debrahe. Fyzik Walter Nernst poznal při čtení Brodova románu okamžitě, kdo byl spisovateli vzorem pro tuto postavu. Keplerova postava mi připomíná vás, prohlásil Einsteinovi. Neprošel tedy fyzik, jenž poznamenal svým myšlením základ atomového věku bez románové pražské podoby ani v krásné literatuře právě v Praze a v románu jenž není bez pražského pozadí myslitelný. Jak tehdy Einstein opravdu vypadal? Jeho přítel Lucien Chavann připsal krátce před Einsteinovým odjezdem z Prahy k jeho fotografii popis jako na zatýkač. Einstein je 1,76 metru vysoký, široko plecí a naklání se poněkud dopředu. Krátká lebka působí nesmírně široce. Kůže je matně světle hnědá, nad velkými smyslnými ústy vyráží slabý černý knír, nos má lehce orlí, velmi hnědé oči září s měkkou hloubkou, hlas strhuje jako vybrující zvuk čela. Einstein hovoří korektní francouzštinou s lehce cizím přízvukem. Felix Velčej v Praze popisuje jinak. Muž jenž nedávno kráčel ženevou v průvodu jako jeden ze stanových čestných doktorů Ženevské univerzity v prudkém dešti, jediný ve slamáčku, ani v Praze nevěnoval zevnějšku příliš pozornosti. Nedbale oblečený muž z vlasy v divokém nepořádku a s jasnoucíma teple hnědýma očima, vzpomíná Velč. Když byl ve feudálním hotelu uspořádan pro profesora Einsteina slavnostní pozdravný večer, objevil se tam Einstein v tmavomodré košili, takže se vrátný domníval, že jde o elektrikáře. Na něhož se čekalo, aby provedl opravu světla. Einstein mu s úsměvem omyl vysvětlil a jindy zase Einstein na slavnostním zasedání nahradil slíbený projev. Houslovým přednesem. Vidím ještě před sebou ubrus v kavárně, na kterém nám Einstein dokazoval, že máme téměř nekonečnost. Když líčil, že nepatrný mužíček, o němž předpokládáme, že v určitém poměru k svému pohybu kupředu s každým dalším posunem směrem k okraji stolu, se zmenšuje. Nemůže tuto cestu přes nekonečný čas přece nikdy urazit. Zdálo se mi to opravdu pěkným zobrazením nekonečnosti kontinua, vyprávil Velč. Einstein byl v Praze i zuřivé odpůrce. Jedním z nich byl profesor právní filozofie na německé univerzitě Oskar Kraus, jen s Albertem Einsteinem vedl řadu veřejných disputací. Velký fyzik je nazýval cirkusová představení o teorii relativity. Na konci jednoho diskuzního večera v lednu 1912 poznamenal Einstein klidně. Dnes se zase na mne vstřílelo z kanónů a přitom jsem nepatrný bod v lidském prostoru. aby poskytl posluchačů malou změnu, sáhl v závěru debaty opět k houslím a zahrál překvapeným posluchačům první větu z Mozartovy sonáty. Einsteinův dům se stal stejně jako předtím v Bernu a v Curychu, středem, kam se zjížděli věci z Evropy. Přijel i Otto Stern, syn mlináře z Horního Slezska, Promovaný fyzikální chemik, jeden z mála přímých Einsteinových žáků. V roce 1943 obdržel Nobelovu cenu za fyziku za vývoj metody molekulárního záření a za objev magnetického momentu protonu. Šterna tehdy přitahovala zejména termodynamika, takže v Einsteinovi našel vzácného teoretického fyzika s opravdovým porozuměním pro vědní odvětví, sobě tak drahé. Oba zajímala i molekulární teorie. Oba byli obdivovateli vídeňského Šternova učitele Ludvíka Boltzmana, geniálního pionýra nauky o teplu. Proto bylo při Šternově návštěvě u Einsteina tehdy hodně látky k disputacím. Vděčím Einsteinovi za mimořádně mnoho, nejenže mě učil vidět opravdové problémy kvantové teorie, ale jeho celý způsob, jak se stavil k fyzice, i jeho povzbuzující přístup, s nímž se zabýval mými problémy, měli na můj vývoj jako fyzika rozhodující vliv napsal později Otto Stern. Na podzim roku 1911 se Einstein z Prahy poprvé zúčastnil vědeckého Solvejova kongresu v Bruselu, jenž byl věnován kvantové teorii. Kongresy fyziků a chemiků pořádal pro léta na svůj náklad belgický chemik, vynálezce a průmyslník. Einstein se na kongresu setkal s nejvýznamnějšími vědci svého oboru. Potkal tam Marie Sklodovskou Kýri, jež okamžitě zaujala sršící inteligencí a láskou k spravedlnosti. Setkal se tam s francouzskými matematiky a fyziky Anne Poinquem, Jeanem Perrinem a Paulem Langvinem, s německými vědci Maxem Planckem, Walterem Nernstem a Lorenzem. A zejména se slavným už tehdy Ernstem Rutherfordem. Poincaré se k Einsteinové teorie relativity choval v celku odmítavě a neukázal mnoho pochopení pro novou situaci, konstatoval Einstein. Za to však mohl získat po několika letém zdráhání pro své pojetí do značné míry Maxe Plancka. V Praze se mladému fyzikovi, tehdy 32-letému, dostávalo už významných i světových poct. Byl vyzván k přednáškám na univerzitě ve Vídni a na New Yorkské Kolumbijské univerzitě. Také Utrechtská univerzita se ho snažila získat. Ale geniální fyzik, jemuž tehdy pražská hygiena připomínala Balkán, toužil zpět do Švýcar. Už na bruselském kongresu měl příležitost se o tom zmínit v několika kuloárových rozhovorech. Po Zangerově intervenci u švýcarské vlády bylo jmenování jisté. 2. února 1912, píše o tom Einstein o Tušternovi, před dvěma dny, aleluja, jsem byl povolan na politechniku v Curychu a ohlásil jsem už zde svůj odchod. Z toho je u nás starých i u medvídků velká radost. V srpnu 1912 se stěhují Einsteinovi z Prahy. Kde však vůbec bydlili? Praha Třebíského 125? Tento údaj je jednak neúplný, jednak nesprávný. Praha měla tehdy řadu čtvrtí a řadu nepřipojených předměstí, kde se Třebíského ulice vyskytovaly téměř všude. V roku 1912 jich bylo 8, v Košířích, Vysočanech, Hostivaři, Nuslých Vršovicích, v Bubenči, na Smíchově a na Vinohradech. Ale v žádné z nich není ani řadové, ani popisné číslo 125. Přitom jsou ovšem Košíře, Vysočany, Hostivař, Nusle a Vršovice od středu města příliš vzdálené. Musíme vzít v úvahu tehdejší dobu a možnost spojení jen tramvají. Přitom se tehdejší univerzitní inteligence usazovala na nejvýš v Bubenči, na Vinohradech a na Smíchově nedaleko nábřeží, sotva už v Nuslích či dokonce ve Vysočanech a tak dále. Zbývají tedy pro nás úvahu jedině Vinohrady z dnešní ulicí Třebíského, Bubenej z dnešní ulicí Habánskou a Smíchov z ulicí Lesnickou. Pražské památkářské středisko o Einsteinově bytě nemá žádný oficiální záznam. Bylo proto třeba postupovat empiricky. Přitom se na Vinohradech v tehdejší i dnešní Třebíského ulici objevují popisná čísla domů 1285 a 1525. Vynecháním jediné cifry ze čtyřmístného čísla lze ve všech těchto popisných číslech získat onen zřejmě chybný údaj domu 125. V příšné ulici od Zborovské třídy k Vltavě, u někdejšího domu kultury strojírenství, ještě dříve Národního domu mezi mosty Jiráskovým a Palackého, byl roku 1910 postaven jako jeden ze tří současně budovaných sousedních domů v pražském secesním slohu dům, kde si o rok později našel byt univerzitní profesor Einstein s rodinou. Potvrdil to spontánně nejstarší obyvatel domu číslo 1215, penzista Karel Hadrovský. Jenž o tom věděl od někdejší zprávkyně domu paní Hofmanové. Podle ní Einsteinovi bydlili ve zvýšeném přízemí vlevo. Chodil proto mladý fyzik do přednášek v Klementínu, asi po Smíchovském nábřeží, až k tehdejšímu mostu císaře Františka Josefa a kolem Národního divadla po tehdejším Františkově. Dnes Smetanově nábřeží až na Křižovnické náměstí a do Ústavu pro teoretickou fyziku ve Viničné ulici vedla z domova jeho cesta pravděpodobně po Palackého mostě, ulicí na Vítoni a kolem Všeobecné nemocnice z hůru k nároží Kateřinské, aby tam zahnul doleva a byl na místě. Podařil se tedy odkrýt poslední neznámý detail Einsteinova pobytu. Praha byla tehdy ještě provinciálním městem. Povolání mladého vynikajícího vědce na univerzitu prokázala však tehdy světovost.